A vítám na podiu Pierre Lachaise a Soniu Mitru Pavlincovou. A máte prostor. My jsme se s Pierrem domluvili, že bychom začali tu přednášku citátem, který já jsem vybrala do knihy a je úplně na kraji. A mluví za všechno, co já osobně bych k sexualitě chtěla říct, ale můžeme to pak rozebrat víc. Protože sexualita je nejvíc vykřičené a potlačené téma. Na jednu stranu se pořád ještě všichni se sexualitou schovávají, je to tajný, nesmí se o tom mluvit, není to veřejná záležitost, tím samozřejmě nemyslím, že bychom tady měli veřejně, i když mi dneska, ale... No, už si to rozdáváme. Ale na druhou stranu je toho plný internet a malé děti ve chvíli, kdy dostanou mobil do ruky, tak samozřejmě mají informace, ale ne ty pravé, což je zavádějící. Myslím si, že je to trošku plán dostat lidi od toho celkového prožitku jenom k nějaké tělesnosti. A proč chci přečíst ten citát, je to, že to je důležité vlastně v tom vztahu té ženy a toho muže, protože sexualitu všichni umíme, všichni víme, jak to funguje. A tohle není potřeba se učit, ale na to je nabaleno spoustu různých věcí, které k ní nepatří. A tohle, když všechno dáme pryč z toho, co je nám předkládáno právě možná v těch elektronických krabičkách, tak vznikne nebo zůstane jenom to původní, to čisté, to krásné a nic víc není třeba. A sexualita je velmi spojována i ze vztahy a ten citát je právě o tom vztahu, protože k sexualitě patří láska a my si lásku dost často pleteme ze závislostí. Je partner nám má něco poskytovat a když nám to neposkytuje, ať už to pozornost, ať už jsou to nějaké slova ujištění, když máme nižší sebevědomí, tak to potřebujeme. A když nám to neposkytuje, tak naraz nejsme milovaní, necítíme se tak. Ale o tom to není a já bych víc asi řekla tím citátem. Mm-hmm. Nepotřebuji tě, ale chci tě. Nemám v sobě prázdnotu, ale prostor pro činy. Neočekávám od tebe, že mě uděláš šťastnou. Jsem šťastná a těším se ze tvé radosti a úsměvu. Nemusíme se milovat jako blázni. Nejsem tvá a ty nejsi můj. Jsem úplná i bez tebe a ty jsi beze mě taky úplný. Neumřu, pokud odejdeš. A ty budeš šťastný, i kdybych odešla. Nejsi zodpovědný za mou spokojenost. Přijímám tě jako své zrcadlo a posla a nabízím tě své oči, aby se z nich našel také. Jsme dva krásné a vzácné vesmíry. Úplně dokonalé, připravené vytvářet nové světy. Nejsem bez tebe osamělá a ty nejsi beze mě ztracený. Nebudeme zavírat dveře a okna jen proto, abychom byli vedle sebe a nemohli svobodně létat. Vážím si i své svobody, každého dne naší volby. Emmanuel Pacifi. Cí. Mm-hmm. Tak to je vlastně zpráva o vědomém vztahu. A samozřejmě, když tomu člověk naslouchá, tak si položí ty otázku, žiju v takovém vztahu? Jsem takhle otevřený? Jsem svobodný? Nebo jsem závislá, závislý? Očekávám, anebo je to bez očekávání, bez podmínky? Mě jednou vyprávěla jedna taková dáma, že byla v manželství. To manželství už trvalo nějakou dobu, už měli spolu jedno dítě, to druhý ona čekala. A on měl imprinting té první lásky jako jinej. Málo komu se stane, že začne s jednou ženou nebo s jedním mužem a s tím taky vlastně prožije celý ten život. Možná se toho taky pak dotknem, co to je ta první láska vlastně.
A on teda měl tu první lásku, ale ta mu někam emigrovala, někam do Ameriky, takže žil tady s tou. Ta čekala to druhý dítě. A tam ta potom jako se jako přijala podívat do Čech. A ona říkala, to bylo jaký zvláštní prostě. On ji šel vyprovodit na nádraží a přišel za dva dny. Takže už jako mohla trošku uvažovat, co se asi odehrává. A on potom za ní přišel a řekl jí, víš, my jsme se domluvili s tou mojí první láskou, že já s ní teďka odjedu do Ameriky, ale ničeho se neboj. Já se třeba vrátím. A ona říkala, protože už to měla trochu promyšlený, nebylo to jako ta první pětiminutovka, a říkala, že pak toho trochu litovala, jo? Že mu teda řekla, ta první věc, kterou mu řekla, to asi je to, to vyplývá z toho, co tady bylo přečtené. Ona mu řekla, běž, kam potřebuješ. Dělej, co chceš. A pak říkala, pak jsem řekla takovou věc a dneska ji lituju, říkala, jenom tě chci upozornit, že už se nebudeš mít kam vrátit. A ona toho nelitovala, jako protože by se jí to zdalo egoistický. Jo. Ona toho litovala, protože on nikam neodešel. Takže spolu pak byli dalších 15 let, než to teda skončilo. Někdy to tak je. Někdy prošvihnete ten moment. Nespomenete si tady na to, co to je svoboda, co to je vlastně skutečná láska, skutečné otevření prostoru. Ten druhý se lekne a zůstanete s ním o 15 let díl. Říkáte, ty už 15 let se mohla být v pohodě. No ale to je proto, že tam dala tu podmínku. Přesně. Kdyby řekla A a to B už tam nepřidala, tak možná má ten klid a tu svobodu. Kdo ví, no ale právě víte, jak to je, jo? Řekla to proto, protože to nevěděla. A těch 15 let potřebovala proto, aby se to o tom ujistila. To taky není špatný. Učíme se pořád. Když jsme se teda začali dotýkat té první lásky, tak já věřím tomu, že my přesně v tu chvíli víme, kdo k nám v tu chvíli patří a ke komu patříme my. Jenomže v tomhle jsme trošku vůči sobě, bych řekla, takový falešní, že jdeme po těch výhodách. Jdeme po tom, že srovnáváme. Ona nás to takhle naučila společnost, ale já vždycky říkám, kdo je ta společnost, kdo tvoří tu společnost, jsme to zase my. A když řešíme nějaké vztahy, třeba v rámci nějaké osobní konzultace, tak moje první otázka je, proč jsi ho nebo proč jsi vzala. A jednou jedinkrát jsem dostala odpověď za celou dobu, no protože ho prostě miluju, nebo protože ji miluju. Vlastně to bylo od muže. A vždycky tam byl důvod. A pokud jdeme do vztahu z nějakého důvodu, tak nežijeme lásku, ale žijeme ten důvod. Protože už jsem chtěla být máma, tak jsem máma, ale není tam to partnerství, není tam ta, nebo možná jenom právě to partnerství, ale není tam ta chemie, není tam ta láska. Nebo z toho důvodu, že jsem byla na vysoké škole a mě prostě živil. OK, tak tě živil, už máš vysokou, co teď, že? Jo, takže pokud nejsme k sobě úplně přímí, ale já myslím, že hodně lidí se lásky bojí. Že se bojí úplně tomu otevřít, protože my ji úplně neznáme. Když se narodíme, tak možná známe tu bezpodmínečnou lásku. Zatím tady na světě znám asi jednoho člověka, který umí, a několik psů, kočky ne, těm je to jedno. Oni to dělají jinak. Ale že se možná bojíme jít úplně otevřeně prostě do toho vztahu a tak si možná i hledáme ten důvod, proč. A nebo je to takový, nebo je to z důvodu, který většinou zase je to porovnávání. A ty už někoho máš? Ty už někoho máš? Máš někoho? Jo? Nebo už budete mít děti a tak dále. A vlastně to jsou ty důvody, které nás někdy svedou dohromady. Ale každý určitě, když si procestujete ten svůj život, tak jste potkali člověka a věděli jste, že to je on a možná jste ho minuli. Možná jste ho minuli a někde na vás čeká, jak byl tady ten příběh, ale muž se vyděsil, že se nemá kam vrátit, tak zůstal tam. A já si dokonce vzpomínám ten na příběh
jedné ženy, která reagovala na moje povídání, protože já jsem byla takový jako rozjetý vagón, myslím, že TGV nebylo tak rychlé, jak já. A říká jsem, kdybych nepotkala svého muže, tak jsem dneska prezidentka Spojených států. A ta žena se na mě tak podívala a řekla, no ale ty jsi vybrala lásku. A když jsem tohle vyprávila jedné své kamarádce, tak jí začaly téct slzy a říkala, že velmi milovala jednoho muže, ale maminka jí říkala, tohle ne, tohle není dobrý, to budeš mít jako celý život jenom nějakou igelitku. A oni se po dlouhé době potkali, strávili spolu večer, nevím, jestli teda k něčemu došlo nebo ne. On neměl žádnou igelitku, měl svoji firmu, měl svůj krásný dům a řekl, tohle všechno mohlo být tvoje. A to jsou ty příběhy. A možná by stálo za to říct, protože když se teda dotýkáme první lásky, existují mýty a mají je všechny národy. Je to zvláštní. Ty pohádky, když jsem byl malý kluk, tak jsem jim vůbec nerozuměl. Jo. Je to, ale znáte, když vám řeknu jenom jednu z nich, tak budete přesně vědět, o čem je řeč. Jo. Muž žije sám a najednou si všimne, že ráno je uklizeno a je uvařeno. A jenom přes den tam přilítne třeba husa, která přistane na té zahradě. Říká si, kde se tady vzala ta husa? Co tady dělá? Dá jí třeba něco, jí tam nabídne? A druhý den ráno je zase uvařeno, uklizeno. Tak si řekne, tak já zkusím jako být jako bdělejší. A zjistí, že ta husa v noci odkládá ten zvířecí šat, mění se v ženu, a ta to všechno zařídí. Uvaří, uklidí, připraví, udělá tu ženskou práci. A on si říká, to by nebylo špatný. Proč ona vlastně přes den je jako zvíře a v noci je žena? Nebylo by lepší, kdyby byla žena pořád? A vezme tu zvířecí kůži, kterou ona ze sebe svlíkla, a spálí v ohni, třeba. A ona řekne, o, co si to proved? Teď musím odejít a už mě nikdy nenajdeš. A zmizí. Jsou krásné příběhy, které jsou třeba v Africe. Chlap uloví v lese nebo v pralese opici, přinese si opici domů. A je to stejný, zase podobný příběh, když zjistí, že to je ta opice. A řekne jí, a nemohla by si být pořád žena, proč jako musíš být přes den opice? A ona řekla, tak víš co, budu. Ale nikdy nesmíš říct, že jsem byla opice. A on se rozčílí, mají spolu konflikt a on řekne, stejně, chytil jsem tě tenkrát v lese jako opici. A ona zmizí. Nebo to nesmí někomu říct, někomu jinému. Je to tajemství, který má jenom oni. A Marie Louis von Franz, která tady tyhle ty příběhy se skládala a píše o nich, tak říká, to jsou příběhy první lásky. Proč? Protože první láska je stav, ve kterém jsme ještě dostatečně nezatížený, ještě nevíme všechny ty věci. Ty koncepty v nás ještě nejsou. A teď potkáme někoho a ono se otevře naše srdce. My už jsme se vlastně naučili to srdce zavírat, že opáč jsme zjistili, že to je výhodnější, je to lepší, prostě jo. Líp se chodí do školy a líp se funguje v tom světě s tím přivřeným srdcem. Spíš to tolik nebolí. No přesně. No, říkám, ono to vypadá, jakoby to líp, jako kdyby člověk líp fungoval. A potkám prostě ženskou. A mám otevřený srdce, zase jsem jako to malý dítě, jo? Proto je to ten stav, ve kterém se spojuju s tím instinktem, jo? Proto vlastně je to spojený s těma zvířatama, jo? Ty zvířata jsou v tomhle smyslu posvátné bytosti, přináší ohromnou čistotu do našeho života. Ale, je tam to ale, je tam ta neudržitelnost tváří v tvář tomu životu, té realitě, tomu, o čem vlastně si řekla, že už jako člověk vlastně se učí v tom nějak existovat. A proto říká ty příběhy říkají, první láska je úžasná, ale obvykle není udržitelná, protože přichází, v té první lásce přichází to božství. V té nejčistší úrovni. Proto vůči světu je vlastně neudržitelný. Jo? Roma a Julie je ten příběh, který to nádherně zobrazuje. Jo? Kde vidíme jejich lásku, cítíme, jak je čistá, jak jde proti všem předsudkům, ale jakoby tragédie říkala, jistě, milujte se, ale ne tady.
tady ne. To je zvláštní, jo? A já vždycky tvrdím, to, co ty lidi spojí v první lásce, je božský, jejich božství, jo? Je to jejich božská jiskra. To, na co narazej, je lidství. Ego, názory, přesvědčení, firma a tak dále. Proto je to obtížně udržitelný. A samozřejmě horší případ, teda, já bych skoro řekl, že je lepší, když ta první láska skončí a mohu si ji nést ve svém srdci, jako to božství, než když, to je horší způsob, znal jsem ve své praxi několik takovýchto situací, kdy ten člověk řekne, no my jsme spolu 30 let, jako bratr a sestra. V horším případě ještě skvělí kamarádi. Skvělí kamarádi. Kde je to božství? Jo, to je ten klíč, to je ta otázka, jak udržet v tom partnerství, v tom citátu to je taky naznačený, jak udržet ten božský impuls, živej, přítomnej, aby to člověka pořád bavilo, tváří v tvář každodennosti, všednosti, méně poetickým projevům metabolismu mého partnera. Jak to udržet? Jak tohle spojit? No, možná zůstat takový, jako když se potkáme. Protože když se potkají dva lidi, tam kromě té chemie, tak tam funguje ta přitažlivost. A tady je on, tady je ona. A každý jsou jiný. Samozřejmě čím víc jiní jsou, tím ten vztah je dynamický, náročnější, ale zase pevnější, protože se překonávají jakési hranice těch rodů, které stojí za každým. A vlastně utužují to, protože tam je pořád takový, ano, zvládneme to jako spolu, nebo to nezvládneme a pořád se to takhle děje. Ale někdy to bývá tak, že třeba za tím mužem stojí rod nebo za tou ženou stojí nějaký rod, který, a to možná tady jako znáte ze svých příběhů, kdy přijde třeba ta žena do té rodiny a teď oni říkají, takhle si celý ten rod prohlídne a řekne, tak to je docela dobrá, dobře vypadá, má nějakou školu a to, jo. A teď ona se začne chovat po svým, protože je úplně odinut, třeba někdo je z Moravy, z Čech, nebo teď se to hodně mixuje, takže to je o to náročnější a řekne, tak a my si ji trošičku upravíme podle nás. Jo? A pokud ta žena není pevná, sebevědomá a není v té svobodě a ten její partner tam nemá nastavený to, že opravdu miluji tě taková jakási a proto to bylo to, co mě jako přitáhlo. A začne třeba ze strachu ze své maminky, tu tchýni jako podporovat, ale víš, jako mohla by si trošku nosit jiné věci nebo být trošku víc potichu a nebo naopak, jo, a tak dále, tak se stane, že naraz prostě tady není plus a mínus, ta žena se ztratí a teď jsou tady dva stejní, ten bratr a sestra a ať už teda muž ženě nebo naopak je to jedno, řekne, a ty jsi kdo? Kde je ta holka, kterou já jsem potkal? Do který jsem se zamiloval, kde je ta divoška? Tady. Tady. A tím to končí. Takže kromě toho, že bychom asi měli zůstat a podporovat to božství, tak zůstat jako božství sami sobě, protože já jsem taková a buď mě bereš bez té podmínky, anebo mě chceš změnit. A pak je, že jako je radost, že došlo k té změně, je ten klid, ale je to nuda a je to mrtvý a pak se to rozpadá, protože tady už není plus, ale jsou to dva mínusy a tam už se to začíná odpuzovat. A já mám takový vždycky příměr k tomu, aby to božství tam zůstalo, že je to jako třeba krásná růže, která kvete. Je nádherná, voní, úžasná, to je ten první vztah, to božství v tom. A ta růže potom začne odkvétat, což je v pořádku. A kdo máte doma růže, tak víte, že když jdete k té růži a ona odkvete, tak je tam taková kulička. A v ní jsou ty semínka. A ty semínka, to jsou ty naše auta, domy, chaty, hypotéky, dovolené, všechno možné. A pokud k té
růži nepřistoupíte a neodlámete ty kuličky, ona už tu sezónu nezakvete. Protože je nám jasný, že do těch semínek dává to nejlepší. Jsou tam i naše děti, taky do nich dáváme to nejlepší. A když to včas neodlomíme, tak ona už nekvete. A my jsme si zvykli tu růži, která už nekvete, kde zmizne to božství, vyhodit a koupit novou. Ale je potřeba olámat to, co už nepotřebujeme. Takže nepotřebujeme mít už takhle velký dům, když už ty děti můžeme trošku vyhodit. Už jim nemusím dělat svačinu, když je jim 30. Už je nepotřebuju zavážet někde, když mají řidičák. A to jsou ty... Tam je to, co jsme tam dali. Je tam toho... je tam strašně velké úsilí, je tam spoustu energie, ale je často odložit, odlomit, a aby si to žilo někde svým životem, aby to semínko si někde, a to už je jiná růže, to už je jiný příběh, a když se vrátíme k té naší, tak aby znovu vykvetla, tak je potřeba i pohnojit, nejenom olámat, ale pohnojit. A to je právě to, když si najdeme ten prostor pro sebe, pro to božství, aby ta holka s tím klukem, co se potkali, tam zase mohli oživit tu jiskru, protože jinak může být žena vyčerpaná, může být muž vyčerpaný, ženy jsou vyčerpané z toho mateřství, protože to je třeba náročný pro ně, a muž z toho živení. Jo, je to na obou stranách, je toho hodně, ale zase tohle všechno jsme vytvořili my a já se čím dál tím víc potkávám s větší skupinou lidí, kteří říkají, už nechceme ty domy, už my jsme bydleli v té jurtě nebo jenom někde prostě na chatce a nám je dobře, protože odhodili ty semínka, už nechtěli hypotéku, už nechtěli auta a znovu cítí to božství. To je krásný. A možná stojí za to ještě říct, mně se to líbilo, když se vrátím k tomu citátu. Jestli je tam řečeno, ty mi neposkytuješ nic, co bych neměla. Můžeš odejít a já jsem celá. To znamená, že člověk by měl vědět, že ve vztahu skutečně nemůže najít nic, co sám v sobě nevytvořil. A jsem přesvědčený o tom, že je velmi důležitý, aby muži věděli, že v sobě nesou ženství a aby ženy věděli, že v sobě nesou mužství, protože jinak je jich opravdu jenom půlka. A pak ta miluju jednoho klienta svého, který mi trpělivě už 6 let vysvětluje něco o své drahé polovičce. A já mu vždycky řeknu, jaká drahá polovička prostě. Tuhle hru hrajeme už fakt dlouho. A on už teď došel do velmi poctivého stádia, že je sám. Žádná drahá polovička to nedala. Bejt jenom polovička prostě je fakt trochu blbý. A on teď je sám a setkává se se svou skutečnou drahou polovičkou, která žije v něm. A skutečně s ní teď má velmi intenzivní vztah, protože žádná jiná polovička tam prostě mu to jako nekazí. A je to skvělý, že jo? Protože ty projekce samozřejmě vždycky máme v tom vztahu primárně na tu polovičku. Prostě, jo? Když žena říká, že muž jí v něčem zklamal, anebo muž se cítí podvedený, tak to je jenom proto, že zapomněl, že to základní nese v sobě. Tam je celý, tam je úplný. Jo. A myslím si, že nemáte věrnějšího partnera, než má žena svýho anima a muž má svoji animu. A vždycky, když se mě některý klienti ptají, jestli bych to mohl něčím podložit, jako argumentačně, tak jsem řekl, ano, vaše anima vás klidně zabije, protože jí nezajímá to, jestli tady přežijete nebo ne. Jí zajímá jediná věc, jestli budete úplnej. A pokud je to cesta k tomu, abyste se stal úplným, tak vás anima zardousí. A bohužel jsem zažil i tyhle případy. Jo. Ale mnohem lepší je začít s ní komunikovat včas. A možná, že zjistíte, že vaše manželka s tou animou není úplně jako úplně vedle. Jo? Její trochu podobná páče, jinak byste se nemohli zamilovat, že jo? Přece já ve svý partnerce primárně vidím svoji animu a ona primárně ve mně vidí svýho anima. Jak říkala jednou moje máma, zamilovanost je lest přírody, neboť kdyby ty lidi zůstali příčetní,
tak se k sobě nikdy nepřiblížej. To jsi mi napinkl na téma jednota versus dualita. Protože, jak jsi už řekl, tak my jsme úplní. Máme v sobě jak mužskou, tak ženskou část. A než se začne tvořit tělo, tak je to ono, to. A my se nějak rozhodujeme, zda teda budeme tu pozornost směrovat tomu ženskému. A pak se narodí žena. A když se rozhodl, ty ses rozhodl, že budeš směřovat. Ale ta mužská i ženská část tam jsou. A krásně to můžete vidět na situacích, kdy já mám obojí. Mám jak mužskou, tak ženskou část. Možná pro někoho jsem víc v té mužské části. Možná si to pamatuju z nějaké inkarnace a pořád to ještě nechci pustit. Mám větší dynamiku, větší tah na branku. A nejsem úplně třeba tak v tom plynutí, což zase doplňuje dobře můj muž, tak ten si zase hraje tady teďko tu druhou. Ale já, když se dneska rozhodnu, že budu muž, jo, což se děje, že se někdo narodí s ženským tělem a pak si naraz řekne, ale mě to nesedí, mě to fakt jako nesedí, jo, to jsou gejové a tak dále, tak já dokážu během pár měsíců to svoje vyzařování změnit. To vevnitř, to ono, se rozhodlo, že bude teď mužem, protože já tam tu mužskou složku mám taky. Ostříhám si vlasy, začnu takhle mluvit, začnu takhle chodit a když půjdu a neuvidíte mě zepředu, tak si řeknete, tam jde nějaký kluk. Jo. Protože to vědomí, říkejte tomu klidně duše, já používám radši vědomí, se rozhodlo, že teď bude směřovat tu pozornost k té mužské části, k té mužské polovině, ale ta hmota to v tomto životě nestihne. My jsme na to našli nějakou zkratku, což je operace, že jo, takže to vyměníme a ten člověk se tam třeba cítí dobře. A je potom úplně šťastný. A je šťastný. A to je vlastně ukázka toho, že my tam máme oboje. Pak už navždycky je šťastný. Ani nevíte, jak to člověka prostě posune v jeho vývoji. Možná si můžete udělat pak doma třeba takové cvičení, kdy ženy si sednou a pozvou svého vnitřního muže, popovídají si s ním. Protože když si s ním nepopovídáte, tak on stejně pořád, já tomu říkám, vysírá. Pořád jako říká něco a vy, když si najdete toho partnera, tak on pořád jede jakoby proti němu. Já můžu klidně sdílet, možná mě muž, to tady není, tak mě zabíjáš potom, ale já, když jsem si takhle poprvé sedla a říkala jsem si, tak jak vypadá ten tvůj vnitřní muž? Přišel Vinetu. Snědý, hubený. Můj muž vypadá jak německý turista. Blondiák s modrýma očima, takový pupík. A ten Vinetu furt říkal, ať nekouří, ať zhubne. A pořád do něho jel. A týden to trvalo, když jsme si povídali s Vinetuem. A já jsem říkal, máš pravdu, měl by zhubnout Vinetu. Měl by vypadat jako my dva. Protože vždycky ten obraz vlastně máte o sobě, jo? On nebude vypadat tak, jak já nechci, že jo? Tohle je, i když si to úplně nemyslíme, tak tohle je vlastně dokonalý, že jo? Ten snědý Vinetu, dlouhý vlasy a to. A furt říkal, hele, ještě tohle je blbě a tady je to kleto. A po týdnu se to totálně přetočilo a došlo k takovému uzdravení, protože já jsem pochopila, že tam je ten Vinetu. Jenom si na sebe prostě dal jiný fusak, jinou formu, protože můj muž je velmi laskavý, je velmi klidný. Když se stalo, že v letadle na někoho nevyšlo místo, tak přestože letěl poprvé a měl hrozný nervy, tak buď mohl vystoupit, anebo letět s padákem uvázaným u záchodu, všichni takhle, on takhle. Jo. A vlastně je to stejný, jak když si ten Vinetu tam vstoupil před toho Old Shatterhanda a řekl, tak já se tady obětuju, tak on se obětoval v tom letadle. Takže naraz se to otočilo, Vinetu přestal vysírat, přestal rýpat, protože naraz toho jiného fusaku, z toho německého turisty, vylezl ten Vinetu a byl klid. Pro muže možná je dost těžké si říct, já tam mám tu vnitřní ženu, protože muži nechcou mít žádnou vnitřní ženu, to je chlap, ne, takže jako nebudu tam mít žádnou. Ale zkuste si s ní sednout, protože to je přesně ta puberťačka, která tam potom vyskakuje na tu vaši ženu a říká, proč je rejže, já jsem chtěl knedlíky. Jo. Takže je potřeba si s ní popovídat
a zjistit, jakým způsobem vysírá. Chvíli pozorovat a zjistit vlastně, že vevnitř je ten Vinnetou, nebo že je tam prostě ta žena a naraz to všechno jako takový to pnutí a měl bys a toto a toto. To prostě popadá, zmizí to a už milujete nejenom tu duši vevnitř, protože to je jasný, že to tam pořád je a začnete milovat i tu formu, která by měla vypadat trošku jinak, ale to je to očekávání. Jo, a samozřejmě se to takhle může změnit a ještě k té jednotě a té dualitě, tak my máme vlastně několik stupňů té vědomé sexuality. A ten sedmý, ten nejvyšší, je ten, kdy my už tu sexualitu prožíváme jenom v sobě, kdy tam není partnerství. Nejde se proto rozhodnout, musíte se tam dostat. Jeden stupeň není možné absolvovat třeba za celý život. Může to teď je teda všechno zrychlený, ale určitě se nemůžete z té zvířecí formy ten první stupeň dostat prostě někam k sedmé. Já si myslím, že naše tady populace je tak někde mezi třetí a čtvrtou, kdy ztrácíme ty majetnické vztahy, kdy si myslíme, ale spoustu mužů, tady asi ne, ty jsou sami vědomi, si ještě myslí, že žena jeho majetek a tak dále. Ale vlastně ten sedmý stupeň je důkaz toho, že my můžeme vlastně udělat, někdo tomu říká vnitřní svatba, že prožit ten extatický zážitek vlastně sami v sobě. Protože, jak řekl Pierre, my tam máme všechno. Jenom, když jsem se třeba rozhodla teďko být víc tou ženou, tak možná ten muž mi zrcadlí ty složky, které jsem díky tomu, že směřuji pozornost k téhle formě, která vypadá jak žena a projevuje se jako žena, aspoň doufám, tak mohu tě ujistit. Tak jsou trošku upozaděné, nechci říct to slovo potlačené, ale upozaděné, ale já je tam mám taky. A každá žena, která třeba rodila, tak ví, že tam má tu jasnost, tu dynamiku, ten tah na bránku, protože kdyby jenom plynula, tak prostě nikdy neporodí to dítě. Potřebuje tam tu mužskou složku, která zabere a zatlačí, aby to dítě vyšlo ven. Jo. A stejně tak ten muž, kdyby neměl tu ženskou, tak by si tam třeba neodpočinul, furt by musel někde lítat, něco lovit, jo, a nemohl by tady tak jako sedět klidně. Takže my ty složky máme obě dvě, ale my jsme si velmi, a je to už dávno, zvykli na tu sexualitu prožívat i v té dualitě. A vlastně ta, já tomu říkám sexuální a životní síla je jedno, jenom my jsme ji nejvíc ochutnali během té sexuality, ale ona tady je. Vy můžete tady tak sedět a třeba koukat na tu pálavu a naraz můžete být v extázi. Mají to hodně fotbalisti, když dají gól. Tak já jsem to sledovala, i to popisuju v knize, že vlastně ten Ronaldo je asi na sedmém stupni, on to neví ještě, ale on má v sobě útočníka, teď já nevím, co jsou tam ještě za různý pozice, obránce, střelce, já nevím prostě koho. Spojka, no. Záloha. A on si ten gol dá sám, on nikoho nepotřebuje. Takže on potom, jako neví vlastně, s kým má prožívat ten orgasmus, tak buď to dělají ty fotbalisti jakože tak, anebo padnou na zem, takže buď s otcem, nebo s matkou. Ale když si tam jako nahrávají a jedou si tam, není tam už žena, je to trošku grupáč, je jich tam víc, tak potom na sebe naskáčou, mají ten společný orgasmus. Ale třeba ten Ronaldo může být důkazem toho, že to jde, jo. A já myslím, že u nás prožívá tu sexualitu v jednotě asi pouze Dalai Lama. A už se jako přiznal, že mu to trošku chybí, že by to okoštoval. Jo, no. On říkal, že když se mu líbí, že nerad jezdí na západ, že ho to dost provokuje. Jako. No. A vlastně už je takový hermafrodit asi, že jo, v tom. Jde to na něm i vidět, že má takové ženské jemné rysy, že jo, muži mají takový ostřejší třeba. Ale právě tím, že to prožívá vevnitř, a nevím, jestli víte, jak se hledá další Dalai Lama, že vždycky si vezmou, já nevím, měl třeba misku, asi 7 nástrojů, který on prostě ve svém životě používal a mají věrné duplikáty. A když se někde dostane informace, že se narodil nový, tak oni vezmou všechny ty věci a jedou. A to dítě třeba má 4 roky a řekne, to je moje miska, to je můj polštářek. A když pozná všechny svoje ty předměty, tak to je jako Dalai Lama. Takže on vlastně jenom mění těla, ale to vědomí vevnitř je stejné, takže on už je na to zvyklý, ale možná se mu trošku stýská. No, tak ono, být v tom těle
samozřejmě znamená mít mnoho různých jaksi pokušení v tomto smyslu, ale já jsem rád, že mluvíš o tom sedmém stupni, protože jsem přesvědčený o tom, že to je to, kam směřujeme, a to je to, co jsem myslel tím, když jsem říkal, máme, muž má v sobě ženu, žena má v sobě muže. A to je ten vztah, který je jediný opravdu skutečný, přesně jak jsi řekla, ta duše je hermafroditní, že jo? Je tam Hermes, je tam i Afrodita, jsou tam spolu. To je prostě, a čím víc si to člověk uvědomuje, tím méně závislý na druhých lidech. Ale tím víc se jim může odevzdat, tím víc s nima může být, protože to je jeho svobodná volba. Není to jako závislost. Jo? Je to druh vlastně nádherný energie tohoto typu. Takže když si pak uvědomíte, že jste tam vlastně čtyři, dva muži, dva ženy. Mně si připomněla, sice řeknu něco, co jenom jako potvrdí to, o čem si tady mluvila, ale já jsem jednou mluvil s takovou ženou, shodou okolností je to taková psycholožka, moc sympatická, jmenovat ji nemůžu, protože ji asi budete znát. A když jestli vám to vyprávěla, tak to vadit nebude, a jestli vám to nevyprávěla, tak nevíte, koho se to týká. A já jsem jí říkal, na ženu seš pozoruhodně klidná. Už to, že si to nevzala osobně, bylo úplně skvělý. Jako. Jinak bych, kdybych se spletl, tak by mi určitě řekla, máš něco proti ženám? Ne. A já říkám, a jak jsi k tomuhle přišla? Kde jsi našla ten zdroj? Kde jsi se s ním spojila? A ona říkala, já jsem jednou se pohádala se svým mužem. Všechno jsem mu řekla. Všechno. Od A do Ž. On si to poslechl, omluvil se a já jsem vyhrála. A šla jsem si sednout na terasu našeho domu, dívala jsem se do přírody, do toho nádherného výhledu a vychutnávala jsem to vítězství. A protože ten muž to myslel vážně, tak mi přines mochito, který já mám ráda. A šel tam dovnitř něco plnit úkoly. A já jsem byla vítěz a pila jsem to mochito. A bylo to nádherný. Do chvíle, než jsem vdechla kus ledu. Já jsem se nemohla nadechnout, já jsem nemohla vydechnout, já jsem padla na zem. Umírala jsem prostě, vevnitř byly moje děti, můj muž, oni to nevěděli a já jsem se loučila se životem, sotva jsem konečně zvítězila prostě. Jo. A říkala, já nevím, jak to trvalo dlouho, než se rozpustilo aspoň ten kousíček toho ledu, abych se mohla aspoň začít kašlat, aspoň prostě něco tam zašlo proudit, jo, takže... To už pak samozřejmě přivolalo teda obyvatele domů, takže už se jich dostalo i péče. A ona říkala, to byl ten okamžik, za který jsem vděčná Bohu, protože když jsem si předtím četla o tom, co to je animus, tak já jsem nevěděla, co se tím myslí. A teď mě držel pod krkem a říkal mi, klidně tě zabiju. A nebo to začneš trochu chápat, o co tady jde. Určitě nikoho nezajímá tvoje vítězství. Chceš se teda nadechnout, jo? Chceš pokračovat takhle? A nebo nějak jinak? A to byl ten zdroj toho klidu. A ona říkala, a od té doby jsem fakt v klidu. Tak někdy stačí kousek ledu a je to. No, taková blbost. Přitom taková blbost. Já bych řekla, že cesta k tomu, jako objevit v sobě ten proud, je zahodit všechno, co nám kdo řekl. Zahodit všechno, co jsme se dozvěděli a jít vlastně do té jednoduchosti, spontánnosti, nedělat nic pro nikoho, ale spolu, když už, nebo proto, že já si užiju to, co ty mi teď navídneš, a je to navíc,
protože já to mám jenom ty, to máš jinak a můžeš mi to ukázat. A to je o té dualitě, abychom viděli ty jinakosti a řekli si, a jo, tak takhle, takhle můžu taky. A vlastně zapomněli na všechny příručky, dogmata, všechno, co se prostě tady vytvořilo. Já mám k tomu takový vtip, nevím, jestli to je adekvátně, ale já jako, vtipy že, miluju. Jakože vlastně ta sexualita, my s toho děláme velký téma, ale my všichni víme jak, víme co a víme i, jak bychom se třeba u toho měli cítit. Já, když přednáším jenom ženám, tak vždycky začínám takovou meditaci, kdy je dovedu k té 15-leté holce, k té puberťačce a říkám, tak a teď si představuj, jak jsi to představovala, jaký to bude a to. A pak řeknu, no a teď si představ, jak to je a proč se to změnilo. Tam jsou ty důvody, o kterých jsme se bavili na začátku. Teď mě trošku spadl řetě, jsem zapomněla. Já jsem se těšil na ten vtip. Jo, ale ten vtip, ano, to byl ten vtip. Takže ten je takový, že on je slovenský, tak já ho řeknu slovensky. Že stojí muž na mostě a dole je žena ve vodě a volá, pomoc, pomoc, topím se. Muž ji tak pozoruje z vrchu a ona pořád, pomoc, pomoc, pomožte mi, zachraňte ma. A mi tak pozoruje, kouká na ně a říká, a trtkat věš? Ano, vím, vím, ale zachraň tě má. Se na ní zase podívá a říká, a i plávat se naučíš. Takže o tom, že vlastně všechno je jednoduchý a jenom oddělat ty přesvědčení, které k nám přišly někde po cestě, které jsme pozbírali. A často, když má třeba seminář posvátná sexualita, tak já tam mám několik takových otázek, které ty ženy na začátku jako anonymně odpoví. A často je největší problém, když se odpovídá na otázku, napiš, jak si myslíš, že se v tom cítila tvoje máma. A přesto, že my máme nějaké svoje názory a tak dále, tak kopírujeme velmi věrně ve většině případů ty programy, které jsme viděli. A přesto, že jsme třeba neviděli maminku s tatínkem prožívat tu sexualitu, tak když jsme děti, jsme jak ti psíci, my cítíme, jak ta maminka to má, anebo si myslíme, jak ona se v tom cítí, to je domněnka, ale to dítě to neví, že je to domněnka, a tak si to nějak vyhodnotí. A přesto, že si třeba říká, já to takhle mít nebudu, tak ten program je takový ten smrádek, ale teplíčko, a ještě říká, ne, nech si mě, jsi to přežil, to přežila, to je dobrý, to prostě bude pokračovat dál. Takže věrně kopírujeme tady tohle a další otázka je jakože táta. A když ten člověk, když ta žena tam necítí tu podporu od toho muže, že ten táta dával ten bezpečný prostor, tak se třeba mužů bojí. A žena, která vyrůstá v programu, že sexualita je něco špatného, něco nečistého, špinavého a ještě, že ten muž je nebezpečný, no tak jak by to mohla jinak prožívat. Že jo? Mě to připomnělo, já už jsem to určitě někde vyprávěl, jo? Tak mi dovolte, abych, pokud jste to už slyšeli, tak že to třeba uslyšíte podruhý. Ale já, pro mě tohle byl takovej klíčový moment, kdy jsem viděl tu patologii toho mužského i toho ženského světa, jako kdyby se manifestovala opravdu jako květ, jako když teda rozkvete ta růže. Jo? My jsme byli na festivalu v Trutnově, myslím, že to bylo shodou okolností. Hráli jsme tam s kapelou a měli jsme asi 2 hodiny čas. Tak jsme se šli najíst a protože tam jako Trutnov byl plný lidí, kteří navštívili ten festival, tak ty hospody byly taky plný, takže nám trvalo docela dlouho, než jsme našli volné místo. Někde na zahrádce chodil tam takový číšník, který byl nápadně distingovaný. Na to, že to byla taková 3-4, tak on se tam choval jako v Alkrónu a bylo to nesmírně příjemný, bylo to takový milý. A všechny stoly byly plný a u jediného stolu seděl jeden chlap, měl tam půlku piva a koukal před sebe. A my jsme mu říkali, je, vy tady máte volno, nemohli bychom si k vám sednout? Mohli. Sedíme tam s váma sedí člověk, ze kterého vyzařuje, jako docela bych řekl, deprese. A říkáte si, co s tím? Co s touhle situací? A protože jsme tam seděli samý muži, tak skutečně to trvalo asi 5 minut a byli jsme u ženského šovinismu. Asi to viselo ve vzduchu.
A já jsem říkal, no, moje matka je jako celkem slušná šovinistka. Zrovna nedávno mi vyprávěla vtip a myslela si, jak je skvělý. Jo. Jaký vtip? Chlap se probudí u sebe doma, v bytě, po nějakým flámu, stěží si, vybavuje, co jako bylo, a najednou vidí takovou krásnou dívku, jak se sprchuje přímo u něj doma a říká si, ty jako, ta je krásná, bože, bože, proč jsou ženy tak krásný? A Bůh hned mu odpoví, aby si je mohl milovat, proto. Aha, a proč jsou teda tak blbý? Aby mohli milovat tebe. Aha, já jsem říkal, a moje matka si myslí, že to je vtip, jako že to je vtipný, jako, a je to prostě ženský šovinismus. A ten číšník, který šel okolo, tak úplně odložil alkron a řekl, taky vám řeknu vtip. Když Bůh tvořil svět, tak nejdřív stvořil hmotu, zahustil tu energii a vytvořil s ní hmotu. A večer kouká na tu hmotu a říká si, ta se povedla, ta je nádherná, to je teda hmota. Taková tu ještě nebyla. Zítra něco ještě udělám lepšího a vytvoří planety a ty pohyby toho vesmíru a galaxie a všechny tyhle ty záležitosti. A večer to sleduje zase a říká si, ach bože, to je taková nádhera. Zítra udělám ještě něco lepšího a vytvoří živly a prostě vodu a tyhle ty záležitosti. Jak to spolu komunikuje nádherně. A večer na to kouká a teda, to je teda, fakt to je věc. A zítra udělám přírodu, zítra udělám zvířata a budou tam běhat a budou prostě živí a večer na to kouká, to, jach, teda to snad je lepší ještě, než co tady bylo předtím. A pak udělá chlapa a večer na něj kouká a říká si, ten se mi poved, jako ten je teda fakt dobrý. Jako. A ten poslední den stvoří ženu a večer tak na ní kouká a říká si, no, a tak se bude malovat. To nám řekl ten číšník. A já si říkám, ta on nemůže být daleko. A ten chlap, který se koukal jenom před sebe a vůbec nemluvil, tak řekl, víte, co mi včera řekla moje žena? A všichni, že jo, bylo první, co řekl, co ti řekla? Když budu chtít znát tvůj názor, tak ti ho řeknu. A já si myslím, že tam bylo manifestovaný. Myslím to nedorozumění, jo? To bylo přesně to, o čem mluvíme tady, že to jako není moc dobrá cesta. Bohužel, možná je co máme nejčastěji na očích a učíme se v tom žít, učíme se v tom nějak fungovat. Ale já jsem si říkal, tohle by bylo tak nádherně krystalický, tam nepotřebuje už žádný vysvětlení, jo? Tam nepotřebuje ten žádný výklad. Tam je všechno jasný, jako kdyby ten ďábel řekl, takhle pracuju. To je ono, jako jo. A jestli to nechápete, tak to budete žít. To mě úžasná ta rozdílnost, jak si to povídal, tak jsem si tam představovala ty muži, jak tam sedí a dívají se na toho muže a ticho a nic. Až mi tam seděli ženy, tak pane, vy jste asi smutný, že? Vy jste smutný. Jo. Nebo stalo se vám něco, že jo? Stalo, jo, žena, nebo jo? Co vám řekla žena? Já si myslím, že... Co vám řekla žena? Ne. Ne, vám vaše žena musela říct něco šíleného. No. Takže můžeme se ještě vrátit k té jednotě dualitě, kdy... Jsou krásné důkazy o tom, že vlastně ta životní, sexuální energie krásně proudí a většinou, když někdo měl nějaké velké zranění, což třeba měl i Karel IV., oni první ho strčil tatínek do sklepa, protože se ho bál, že mu někdo nakukal, že Karla chce dát jako na trůn, tak ho strčil do sklepa, ano, takže ano. Karel měl pobyt ve tmě. A potom... Otec byl velký lékař. Ano, byl velký šaman. A potom, když měl pocit, že maminka ho velmi rozmazluje, tak ho vzal do války a někdo mu tam skoro přerazil páteř, nebo spadl, nevím už přesně. A pak dlouho ležel, že jo. A to je většinou, když ten člověk, když mu funguje všechno, jenom se prostě nemůže hýbat, tak naráz začne cítit ty proudy, protože to
v těle je. Určitě se sami třeba i někdy zažili, že vám tak jako naběhl naraz takový nějaký proud, člověk nevěděl, co s tím. A když tak ležíte pár měsíců, tak si začnete hrát a začnete si říct, tak já to začnu ovládat a ono to funguje. A můžu to poslat tam a můžu to poslat tam a začne pracovat i s tím uzdravením, takže spoustu třeba i těch sexuálních mágů vzniklo takhle, že se nebo vůbec mágů, že se naučili pracovat s tou sexuální energii životní. Je to vlastně to nejsilnější, co tady je, protože to pořád tvoří. Tohle není destruktivní. Jo? A spoustu lidí prožívá tu sexualitu opravdu velmi destruktivně. Jo? Že v neradosti, v povinnosti, v nějakém soutěžení nebo takhle, ale to tady není. Když se podíváte do přírody, ona pořád tvoří. Jo? Tady to krásně jde vidět, proto třeba nás ta sexualita baví v přírodě, protože tam je to volný, tam je to dovolený, že jo, tam jsme někde my, pod dekou dvě berušky, na vrchu dvě hrdličky, vzadu dva zajíci, prostě to tam frčí, jede to. Takže ta síla je tady pořád a ve chvíli, kdy my nemáme rozptýlenou tu pozornost někam jinde a právě třeba máme to zranění, jak ten Karel, tak se naučíme s tím pracovat a je to vlastně to nejsilnější, co můžeme používat. A taky je to něco, co my jsme dostali. Já věřím tomu, že od Boha jako něco jako počítač, když má restart, jo, tak ona je to vlastně na ozdravení, protože dochází současně k nalití i vylití té energie. Děje se to vlastně v jednu chvíli všechno. A navíc v té fázi totálně jsme uvolněni a pouštíme vlastně veškerou kontrolu a veškeré pnutí, že jo? Ze začátku na ten výkon, žena, že ho to zajímá, jak to bude vypadat, ale potom prostě přijde ta chvilka, kdy se to jako vypadne. A je to velmi podobný chvilce narození, chvilce smrti. A my jsme začali hodně vyhledávat adrenalinové sporty. Jo? Je to stejný, když skáčete bungee jumping, tak si neříkáte, co budu vařit a jak vypadám. Jo? A právě v té chvíli extáze je to chvilka přítomnosti. Není tam žádná maska. Není tam vlastně nic a je tam jenom to teď. A proto je to možná pro nás tak vzácná chvilka, protože to teď jsme taky zapomněli. A v tom teď může přijít ta nová energie, v tom teď může odejít to starý. Je to nalití a vyletí v jedné chvíli. A je to tady. A je to teď. A my klidně můžeme tady tak sedět a můžeme mít klidně extázi jenom přes nádech a výdech. A nebude to společné, ale když se proto rozhodneme, může. Ale klidně já můžu mít sama za sebe, protože se vevnitř propojí ta svatba. Pierre může mít svoji, můžeme mít dohromady, jak ten fotbal. A ta energie, jenom to, co chci říct, je to, že to je tady pořád. Že to je tady pořád a že když se sklidníme na chvilku, anebo právě, když jsme v té radosti, tak to cítíme. A není to jenom během sexuality. Když děláte něco, co vás velice baví, kde jste vlastně plně v tom, zapomenete, kolik je hodin, zapomenete, že jste měli hlad. A to je to stejný. Takže nehledejme něco někde. Jo? Celé moje poselství, celá ta kniha a to všechno je o tom vlastně v návratu k jednoduchosti. Trtkat věš, a i plávat se naučíš. Ono možná, že vlastně to je jedna věc, o které mluvíš, to, že člověk se vlastně spojí se svým vnitřním rytmem, se svým vnitřním tempem, ten timing, jo, to je ohromně vlastně důležitá věc. A pak si myslím, že můžou nastat určitý komplikace a řekl bych, že to největší umění, a to už musí být velmi hluboká meditace, aby právě došlo k tomu, že se zharmonizují ty partneři. Jo, protože velmi často to opravdu... A já se trochu obávám, že to slovo sex vyjadřuje to, že každý to prožívá za sebe. Mm. Mám daleko radši termín milování, ve kterém jako kdyby se skutečně už mluví víc o tom spojení. Že ty dva lidi jsou vedený ještě něčím jiným a to je vlastně jako spojuje. To je to, co... Jo, v čem oni se můžou potkat, můžou, ale nemusí, ale můžou. Jo, a je to potom, řekl bych, že to je to, co vás s tím druhým asi nejvíc zblíží. A já třeba osobně jsem rád, že jsi to tady zmínila, protože myslím si, že to stejný může člověk zažívat prostě, když s někým hraje divadlo, nebo když je muzikant v kapele prostě, jo, potřebujete se spojit, potřebujete se propojit, potřebujete se synchronizovat.
To je asi to nejpodstatnější. Synchronizovat se, naladit se na ten společný timing. Jo. A samozřejmě zase teda musím říct, mám rád takový vtip, který jasně ukazuje, že to takhle zdaleka vždycky není. Jsou, myslím, dva takový, jak ten muž potom, teda ona to měla třeba jako milování, on to měl třeba jako sex, nevím. A on říká, bylo to krásný, viď, jako krásný. A ona, to jsem ráda, že se ti to líbilo. No, parádní to bylo. Počkej, tobě se to, ty říkáš, já jsem ráda, že tobě se to líbilo, to znamená, tobě se to jako tolik jako nelíbilo. No tak, když už se ptáš, tak úplně všechno jsem jako nestihla. A on se tak zarazí a říká, no ale času si měla stejně jako já. A pak je ještě ten, kde je to ještě víc analyzovaný, kdy žena přijde do práce, tam má kolegyně a říká jí, ach, včera to jsme měli s manželem, to byla taková nádhera, jo. Nejdřív prostě ohromně dlouhá ta předehra, ta synchronizace, my jsme fakt prostě byli jako jedno tělo, jedna duše, potom prostě dlouhý milování. A pak jsme si povídali, až do rána jsme si ještě povídali, jo. Ach, bože. A ten chlap přijde do práce a říká, to byla včera, to bylo šílený. Nejdřív prostě jsem se nemohl vzrušit, jo. Pak jsem nebyl schopný to nějak dokončit, prostě. A pak jsem vůbec nemohl usnout. A samozřejmě, jakože jo, zase člověk se tomu směje, protože cítí, ano, známe to taky a víme, že to není přesně to, co člověka naplní a co ho uspokojí. Jo? Je to spíš to, kde se s tím druhým mineme a kde se nám nepodaří se synchronizovat. A zároveň samozřejmě známe i, a přeju každému, aby samozřejmě převládali ty synchronní zážitky v jeho životě, kdy jste tak vyladěný, že na něco myslíte a ten druhý o tom začne mluvit. Jo? A vlastně jako toto je vlastně ten moment. Jo? Já bych řekl, že osobně to fyzické spojení je samozřejmě velmi zajímavý. Čím jsem starší, tím jako méně mě zajímá vlastně. Ale občas to taky přijde. A je mi to celkem jedno, protože spíš bych řekl, že zajímavější je to, o čem jsi mluvila. Jo? To, že člověk je spojený. A opravdu jsem přesvědčený o tom, a to možná je důležitý říct, že setkání dvou lidí, intimní vztah dvou lidí je fakt jako minimálně kvadratura, minimálně je to kvaternita, protože já přece, pokud s někým vedu diskuzi, tak to je animus mojí ženy. A pokud moje žena s někým je v citovém vztahu, tak je s mojí animou. A myslím si, že první, co bych poradil každému, kdo není spokojený ve svém vztahu, uvědomte si, že animus vaší ženy bude vždycky za váma v nejlepším případě o půl kroku pozadu. V nejlepším případě. A té ženě bych řekl, nechtějte po svém muži zralý citový projevy, myslím, jako který dorostly vaší zralosti. Pokud jste náhodou s mužem, jehož citové projevy jsou zralější než vaše, zkoumejte jeho sexuální orientaci. Ty jsi tam dotkl těch dvou slov, a to je to milování a ten sex. A to jsou další slova, které zkoumám na začátku toho semináře. A je to vždycky zajímavé to pozorovat, jak když dám otázku, co jako máte pod slovem milování, napište, co vás napadne jako první. Tak všichni plynutí, krása, píšou to ženy. A pak vlastně sex. A každý tvrdý, drsný, rychlý. Ex. Takže úplně nejdůležitější asi ze všech nástrojů, který máme, když chceme ať už mít milování nebo sexualitu, je komunikace. Říci vlastně, co to má být. Říci, jak se tam chci cítit. První sám sobě. A pak klidně i tomu partnerovi, protože my si myslíme, že on si myslí. Když nám rostou malí muži, tak ze začátku jako matky se jich dotýkáme, tlapkáme je, jo? Oni jsou zvyklí na ty doteky a pak jak
rostou, že jo, tak už se přestáváme třeba dotýkat, možná to někdo má jinak, možná svoje malé muže pořád objímá a oni jak rostou do té síly, tak jednak je teda odevzdáváme těm mužům, aby šli a zkouší svoji sílu, že jo, přijdou, mami, pojď si dát páku, protože vědou, že s tátou to nemá smysl, že jo. Pak přijdou a mami, můžu tě zkusit poponést, jakmile vás poponese, tak končíte úplně, že jo, protože to je známka, že vás může klidně vyhodit. Ale o čem chci mluvit je to, že čím je ten syn větší, tak tím ta žena si říká, už se ho nebudu dotýkat a třeba už ho ani nebudu tak objímat maximálně, když odchází, když se vrací domů. Ale vlastně, že muži možná vůbec neví, jak se dotýkat sebe, protože navíc masturbace je něco, co je zakázané, to nám tady církev tak trošku zahulila v tom, že jo. A až pár mužů v tom otevřelo nějaký nový vrata, jinak je to vlastně velký hřích. A nikdo nechce trpět ještě po smrti. A masturbují všichni a kdo říká, že to nedělá, tak to dělá ještě i teď. Tím zahájil Jung přednášku. Ne, já myslím, že to je Jardova nějaká hláška. Ale začal s tím Jung nějakou přednášku. Jo, jo, jo. Ano. A vlastně my očekáváme, že muži budou vědět, jak se nás mají dotýkat. Oni si v životě nešáhli na kamošku tam dole. A teď my máme, jako očekáváme, že oni budou jako vědět jak? Neví. Teď možná sami sebe se dotýkají s pocitem viny, protože to tady bylo nastavené. A možná si i někdo pamatuje ve své inkarnaci, že se prostě nesmí, že to je hřích a tak dále. Taky se s tím často setkávám. Takže říci, když jdeme na masáž, tak řeknu, jo, to je jako přitlač na těch zádech, to je jako dobrý, jo, a ještě třeba ty nohy, tam to místo bylo dobrý. Ale když my si vlastně jako nedokážeme říct, co chceme, jak chceme, tak jak to má ten člověk, který je vychovaný úplně jinak, jo, který zrovna třeba v rodině se ani neobjímali, takže on vlastně vůbec ani netuší, co jsou to dotyky, tak jak on to má vědět, jak se dotýkat ženského těla, když možná sotva ví, jak se dotýkat svého. A když už mu to někdo napoví, tak on to nikdy nepocítil, protože nikdy v tom, nikdy nebyl v tom ženském těle. Takže je potřeba té komunikace, přesně tak, jak na masáži, je to velice jednoduché, ale my se bojíme, že toho druhého zraníme. Že ho zraníme, když mu řekneme, hele, takhle ne. Jo, jak to tady hezky uvedl, bylo krásný, bylo hrozný. Jo. Že každý má tu představu nějak jinak, takže pojďme do té komunikace. To je úplně to nejjednodušší, co můžete, s čím můžete vlastně začít. Si sednout a říct si, tak pojďme si to dneska třeba říct. Jo. A nebo když už to jede, tady jo, tady ne, tady takhle a měnit se. Já popisuju v té knize, jak pro muže musí být strašně těžký, když žena má ten cyklus a jednou je tam ta milenka, jednou je tam ta matka, že jo, chce tak otlapkávat toho muže, láskou by ho snědla, pak přijde ta čarodějka, co bych ti provedla, jo, pak je ta baba, pak je ta puberťačka, jo, že to nevíte, jestli vyleze z okna nebo prostě co. No a navíc se to mění nejenom prostě během toho měsíce, ale u té ženy prostě i v průběhu je velmi citlivá na všechno. Takže jako muži to nemají úplně jednoduchý, jak se v té ženě vyznat, ale ta zkratka k tomu je dělat to s láskou pro ne ten vrchol, ale pro tu cestu, jako být spolu a stejně tak na druhé straně. A když já se v tom budu cítit dobře, tak věřím, že ty taky. Že se bude cítit dobře i ten druhý, samozřejmě. A já myslím, že je dobře říkáš, že to je ta komunikace, jo. Protože český slovo pro komunikaci je spojení. A to, že člověk je s někým spojený, právě znamená, že se na něj naladil. Jo? Já třeba dělám, že ty terapie, nevím jak dlouho, ale vím, že když ke mně přijde člověk, takže nebude prvních 10 minut vlastně, jako, že nepůjdeme rovnou jako k té podstatě. Jo? Jasně, když přijde psychouš, tak jsme tam hned. Jo? Jako, myslím, jako někdo v psychotickém stavu. Jo? Tam se nemusíte ladit, tam jste rádi, že to stihnete, jako, jo? Kde on se pohybuje. Jo? Ale když jsou to lidi, kteří jako právě, řekněme, jsou sociální nebo jako drží ještě nějaký druh formy, tak přece nebudete rovnou u podstaty. Musíte se tam dostat, musíte se vyladit, musíte se zharmonizovat. A já jsem zjistil, že třeba, a to je to spojení. A vím, že když ke mně někdo přijde, nebyl u mě rok, dva, tři, čtyři, ale já si najednou říkám, nejste to vy, kdo měl takovej ten sen zajímavý a teď mu přiblížím ten sen a mu řekne, jak si to můžete pamatovat.
Není to tak, že bych si to já pamatoval. On to má v sobě, on to přinesl a já jsem si to jenom přečetl. Jo, jako, a to je to propojení a mám dojem, že vlastně, já vždycky uvádím ten příklad, že jo, on ho tenkrát říkal profesor Machovec, jo, a tam jsem si říkal, tohle je milování, když ten chlap odchází do práce a říká, on říká, ty lidi si rozumějí tak, že to vypadá, jako kdyby si nerozuměli. Chlap odchází do práce, zastaví se ve dveřích a řekne, Marie, kolik je venku stupňů Celsia? Ale přesně. A ona vaří, že jo? Vůbec nevzhlídne od toho hrnce a řekne, kabát si vem. A oni si, rozumíte, kdyby si nerozuměli, tak on musí říct, ptal jsem se tě, kolik je venku stupňů Celsia. Ale přece oni si rozumí. On ví, že se ptal, jestli si má vzít kabát. Ale on se přece svojí ženy nemůže zeptat, Marie, mám si vzít kabát. Kolik je venku stupňů Celsia? A ona respektuje jeho teda docenturu. Kabát si vem. A to je láska. Jo, to si myslím, že je ono, jo, že člověk vlastně dává sebe a bere toho druhýho. A vždycky se dozví něco novýho. Já když si tady vlastně mluvila o těch mužích, který potom vlastně jako z nich už vyzařuje jakoby něco ženskýho, tak já si osobně myslím, pro mě vrchol toho je Krishnamurti, jo. Jako jestli znáte fotky z jeho, nebo záznamy z jeho pokročilého věku, tam, když přišel, tak jste měli dojem, že mluví moudrá stařena. Skutečně moudrá, hluboká, ženská bytost, protože on tak rozvinul tu animu, že v podstatě připomínal vědmu. Jo? Ale zůstal mužem, samozřejmě, že jo? Protože to je vlastně to propojení. A takže já třeba doporučuji, když to řeknu jednoduše, nezlobte se na svoji ženu, že nemá takovou vášeň pro teorii relativity. Myslím, takovou, jakou máte vy. A nedivte se a přijměte, když na mrdž přijde muž ve 4 hodin ráno se 4 polámanýma karafiátama. On vám tím říká, že vás miluje. Možná ne způsobem, který byste chtěli, ale je to jeho způsob, kterým vám tu lásku dává. A já jsem teda, když jsme mluvili o těch příkladech, mě ještě jednou líčil jeden můj takový kolega. Mluvili jsme právě o tom, jak vypadá harmonický vztah. Jo? Co to je fakt jako harmonický vztah. A já jsem říkal, já to moc jako v praxi nevidím, tak je to jasný, že jo? Ke mně nechodí lidi se pochlubit, jak žijou harmonicky. Ale on říkal, já jsem měl dědečka a babičku a ty takhle žili. Jenže, aby to člověk pochopil, tak musí vědět, že ten muž byl letec, který odešel za války do Anglie a lítal tam prostě s těma letadlama, přežil to, vrátil se zpátky, zažil to, co zažil. Tady, když jste se vrátili po válce z Anglie, tak to vás nečekali jako nějaký skvělý věci. Čekali vás ještě horší věci, než byly předtím. Seděl v Jáchymově, byl odsouzený k smrti, jo. Ta žena s ním všechno zažívala. Tohle všechno s ním zažívala. A on říkal, a tyhle dva lidi byly pro mě stělesnění harmonie vztahu. A já jsem říkal, a neřekl byste mi nějaký příklad, já bych si to chtěl líp představit. A on říkal, to, co si pamatuju z dětství, byly momenty a stalo se to tak 2-3 za rok. Děda, byla taková neděle třeba, jo, a děda řekl, jdu vynést koš. Nebyla jeho běžná aktivita vynášení koše. Jdu vynést koš, vzal ten koš a vyšel ven. Samozřejmě, že se nevrátil. Vrátil se za týden. Podtrhanej, jasně, pro koš si došla babička za 5 minut, že jo, pán Šten, tam byl u popelnic, ale vrátil se unavený, potrhaný, trochu špinavej, takovej, hodně klidnej. Babička mu připravila polívku, kterou už pro něj měla. Ve vzduchu se neobjevil záván nelibosti. Všechno bylo prostě úplně. Šel si lehnout, 2 dny spal. Nezeptala se ho, kde jsi byl, co jsi tam dělal, proč jsi tam chodil. Vůbec. Ale vemte si, museli zažít takovýhle věci, aby se dostali k té lásce, k sobě, k tomu zesynchronizování, k tomu, že byli spolu.
A můžeme si, já tomu říkám, pro mě je to taková kalibrace, jo, že vlastně člověk, když si něco nakalibruje, tak si může říct, jestliže tohle je kalibrace, tak si můžu uvědomit, v čem a kde bych mohl třeba něco udělat líp, jo, nebo dělat to líp. A vlastně, jak říkají ty Toltéci, že jo, láska, to je prostor, který poskytuju tomu druhému, aby mohl být sám sebou. To je láska, jo. Ne, že bude naplňovat moje sny a očekávání. Tak jo, já nevím, jestli se neblížíme pomalu k takovému jako... 10 minut. Ke spojení. Já bych tady navázala k té svobodě. Ono se to úplně netýká jako sexuality, ale partnerství určitě. Toho, té svobody v tom partnerství a toho odevzdání. Možná se vrátím k tomu citátu, ale bude v tom taková jako moravská moudrost jedné staré ženy. Mě babička vykládala, že přišla za ní kamarádka a říká, tak víš, co se včera stalo, já tak sedím v kuchyni a dojde můj a říká, ty Marko, já asi umřu. Ona, a on říká, co jsi mu řekla? Tož dělá, jak si rozumíš. Jo, že vlastně my bychom chtěli všecko řídit a chtěli bychom všecko jako kontrolovat, ale to byla velmi moudrá žena, protože věděla, že i kdyby se rozkrájela a ten muž se rozhodl, tak neumře. A nebo umře. Jo? Ale že vlastně dělá, jak si rozumíš, jak to, vlastně jak to cítíš. Jo? Bylo tam velký moudro. Ale ještě jak jsi mluvil o tom, že to má ten člověk v tom poli. Tak to já taky velmi znám, protože velmi často třeba volá nějaká žena a říká, víš, jak jsme spolu řešili, a já teď prostě chvilku nevím. A naraz vidím celý ten příběh, protože to přečtu, protože ona to tam pořád ještě nese. A když jsme byli blízko, tak jsem to mohla zahlédnout. A to bych chtěla využít ještě k tématu, stihneme to snad, který je nevěra, který se týká sexuality. Teď pro vás asi nemám úplně dobrou zprávu pro nevěrníky. Máte to prostě v tom poli. A když tady využiju ty židle, tak když my dva budeme partneři a jsme si tak blízci a je tam to, o čem vlastně Pierre mluvil, že se vnímáme, že se cítíme, tak jakmile on se rozhodne být někde jinde s nějakou jinou ženou, tak já v tu chvíli to vím. Ví to na ty naše, říkejme tomu, duše nebo vědomí, jo, prostě já tomu říkám vědomí, takže on to ví, co se děje, protože my jsme tak propojeni, že já vím, že tam se děje něco a že ten člověk i v sobě má v tu chvíli, že dělá špatně, že ví, že to dělá špatně, ale já to nechci vědět. Takže já to potlačím do svého podvědomí. A je to v tom podvědomí. A naráz začne něco jako ťukat a vylízat a říkat, koukně do toho mobilu. Ale proč? Protože já tu informaci mám, jenom já ji nechci. Protože na té úrovni já to nechci prostě vědět, protože vím, co mě tam čeká, že to bude bolet, že to je zklamání, že zatím může být klidně rozvod a spousta dalších věcí. Takže já tu potlačím dolů, tu informaci. Už v té chvíli, kdy se to děje, tak to vím. A ona se cpe pořád nahoru a pořád říká, no tak běž kouknout a to. A v té chvíli víte, že se to objevíte, že skutečně to vaše tušení, to tušení je jenom potlačená informace, že ho jako máme. Takže kdybych to chtěla vědět hned, tak to vím hned. Ten člověk přijde domů a já mu to řeknu. A takový opak tady toho je matka-dítě. Protože matka a dítě taky dobře jsou propojení. A ta matka, a spoustu vás tady z té matky, začne být nervózní. A říká si, sakra, něco se děje s tím dítětem. A začne okamžitě jednat. Okamžitě třeba mu volá, nebo někde se podívá a vidí, že běží a že jede auto. Ona v té chvíli totiž vůbec nic nepotlačuje. Ona je otevřená té zprávě a chce to vědět. A to je právě to, že to je v tom poli. Jo? My, kdybychom se teď měli koncentrovat na všechny tady ty pole, tak se z toho možná zblázníme. Ale to jenom proto, že jsme... Pokud nejsou synchronizovaný. Tak a to je proto, že jsme si vznikli být odděleni, že my tohle bereme jako oddělenost, ale jsme jedno, kdyby jsme byli synchronizovaní, můžeme.
ale velmi v tom vztahu často býváme dost synchronizovaní, i když to třeba už neklape a proto je tam ta nevěra, tak je to tam to propojení. Jo, my takzvaně říkáme, poznám na tobě jedno, dvě, tři piva. Jo. Takže o tom to je a jenom abyste věděli, že to je prostě veřejná informace, že to je prostě v tom poli a když on mi je tak blízký, tak já to vím a může mi lhát a já to vím, ale nechci to vědět, tak to potlaču. No mě by stejně zajímalo, jak to tady vlastně je, jestli to mají úplně stejný muži se ženama, protože říká se, že geneticky, když si vlastně, jak se vyvíjely ty instinkty, tak jakoby k té nevěře fyziologicky nebo instinktivně víc inklinuje žena, protože ona potřebuje vybrat toho nejlepšího genetického dárce. Dokonce vím, že když se třeba zkoumá podobnost s tím, jak instinktivně žijou třeba opice, tak oni opravdu třeba vlítnou do jiný tlupy, vyspějí se tam zpěti prostě s nějakýma šimpanzema, ty ostatní je bijou. Ty je bijou prostě. Jo. Nechtějí to, ale ona prostě ví, že pro ní to je nejlepší. Tady to, tohleto, tohleto. Ale zdá se, že právě z tohoto důvodu to umí daleko líp skrýt. Zatímco muž, který je vlastně i sociálně dostupej, tak když tohleto se mu stane a vrací se domů, tak on to má napsaný na čele. Ta žena právě, protože pro ní zase tohle jako ohrožení z hlediska toho, že jako genus, který si ona vybrala, by někde se měl rozšiřovat jinde, že jo? Jinám, to, jak říká někde Jung, žena má jenom dva základní úkoly. Jo? První je najít chlapa, dostatečně slibnýho na to, aby s ním mohla založit rodinu. A druhý, ten je teda mnohem těžší, udržet všechny ostatní ženy dostatečně na distanc. Takže ona má jakoby nastavený to takhle. To je jakoby moje zkušenost, jo? Že když přijde domů žena, která už dávno klidně i žije, jako, taky konec konců se říká, že jo? Že muž jako žije nevěrný proto, aby vydržel v tom vztahu, zatímco jiná žena spíš už hledá perspektivu. Jo? Jako když to teda dělá, jo? Když do tohohle. Neříkám, že to platí ve všech případech, jo? Ale obecně to tak jako bejvá. A myslím si, že to ve skutečnosti to je tak, že žena úplně v pohodě si žije jiný vztah a ten muž nemá tušení. Dokonce naopak si myslím, že je i spokojenější. Protože ho jako přestala vysírat, jo? Jak ty říkáš, jo? On si říká, to je takový klid, taková pohoda. Samozřejmě, když potom on přijde domů a ona má zbalení ty kufry, tak ten klid trochu končí. Jo? Ale on je schopný, nevím, jak je to u toho muže, jestli to taky vlastně nechce vědět, anebo je, jestli od přírody teda jako to, má tyhle kanály ucpaný. Ale naopak, jak říkám, říká se, že chlap, který jako něco někde jako ulít, tak přijde domů, ta žena se na něj podívá a jak říkáš, a ví to prostě. Mám dojem, že to je trochu rozdíl, ale nevím, jak říkám. Těžko se tohle zobecňuje. Já myslím, že od přírody je to úplně jinak. My jsme si teďko už a vzali jsme to za svý a bude to tak dlouho a dlouho už to tak je, že žijeme v tom partnerství a lpíme. Jo, ale že dřív to bylo tak, jako že bych byla ta opice, někam běhla, pozbírala ten materiál a byla spokojená, že mám jako dál. Ale to je velmi, velmi starý. Já dokonce jsem slyšela, že někde v Americe existuje nějaký kmen a že ty lidi tam jenom udržujou jako lásku. A vlastně jsou tam všichni ze všema. Pro nás je to nepředstavitelné. Ale tak nějak tam drží ten prostor a celý den se masírujou, probíhá tam ta sexualita volně. Ale není to pro nás uchopitelný, protože my žijeme koncept toho partnerství. A teď je tady hodně lidí zkouší jako mít vícečetné manželství, ale nefunguje to. Nefunguje to a většinou je vždycky velmi někdo nešťastný. Měla jsem těch příběhů, co mi to lidi vyprávěli. Prostě naraz vypadla z kola ven. Na to si puste film, když někde se vám podaří stáhnout Oranžové léto. Jo? Tam jsou v těch oranžových hadrách a láska všem a láska všem. A když pak se tam staví pošťák, tak naraz jsou všichni překvapení, jak to, že s pošťákem a už to není láska všem, protože jo, takže my na tohle nejsme prostě připraveni, protože už tady dlouho žijeme tohle. Ale myslím si, že původně je to, jak jsi to říkal, s tou opicí. Asi jo, no. A zřejmě ta kultivace alchemistická může vést k tomu, já bych řekl, že ta monogamie je fakt nejlepší
ale musí to být svobodný a musí to vycházet ze srdce. Jo? Když se k tomu člověk musí nutit, nebo je k tomu něčím jako nucený, tak řekl bych, že si to tolik neužije. Ale pokud k tomu dozrál a dospěl, tak možná, že to je ten ta poslední fáze před tím poustevnictvím, který je ten vrchol. Hmm. Že člověk opravdu se miluje s tím světem. Prostě to je jeho, jeho prožitek. A konec konců, proč by tam nemohl mít nějakou poustevnici, že jo, třeba. Tak vypadá to, že náš čas vypršel. Tak Pěre, já ti moc děkuju za, že jsi vyzval přímo, že jsi přijal výzvu. Ale vyzval přímo je dobrý. A určitě jsme nezdělili všechno, protože to je velmi obsáhlé téma a mohli bychom se bavit víc klidně o dalších tématech. My jsme nevěru jenom naťukli, je tady spoustu dalších krásných témat, tak třeba a někdy. Já bych k tomu stejně jenom řekl jednu drobnou věc. Pokud někdo tohle s tím je srovnaný, tak ví, že nevěrný člověk je nevěrný sobě. Přesně. On ubližuje sobě. Jo, pokud tohle máte zvládnutý a víte to, tak spíš cítíte soucit a řeknete si, no. Dokonce já miluji jeden příběh, kde vlastně, já už teďka nevím, jak se ten film jmenoval, ale ta žena, když zjistila, že on vlastně má vztah jako s jinou, tak ona to opravdu inscenovala tak, že našla si známýho, sehrála roli, že ona už dlouho miluje někoho jinýho a že teda jako sorry, a ona mu i to svědomí vlastně, ona ho nechala, ať si odejde i s čistým svědomím. Zůstala samozřejmě sama, protože ho milovala. Ale to je vlastně láska, jo? To je to, co... A ona podle mě, to je podle mě to, co oni říkají. Ona mu otevřela prostor, ať je sám sebou. Chceš prostě něco jiného? Myslíš si, že něco jiného je pro tebe dobrý? Mrzí mě, že štěstí nenacházíš se mnou a přeju ti, abys ho našel jinde, jinak, s někým jiným. To je láska. A pak samozřejmě nebudu trpět jakoukoliv nevěrou. Proč by mi to mělo vadit? Stejně ten člověk najde jenom to, co nenašel u sebe. Jo? Že to najde jenom jako venku. Já vždycky říkám, že můžu spát v kasárnách, protože to je jako rozhoduju to já. Jo? Že může si muž prostě říkat, co chce, já v té chvíli rozhoduju. Ale nejenom o tom, jestli budu či nebudu nevěrná, ale taky mám tu zodpovědnost za to, co bude následovat. A když tam jdu tady s tou zodpovědností, a to není o zodpovědnosti, to je o tom, že já vím, že tam nenajdu nic jiného. A to je asi všechno. Přesně tak. A navíc to kazí vztahy. Zůstaňme radši přáteli. Jak mi říkal ten kolega, když jsem mu říkal, nechceš vydat moji knihu? Zůstaňme raději přáteli. Když za váma někdo přijde, řekne, nevyspíme se spolu, zůstaňme raději přáteli. Tak když jsme u té knihy, tak já jenom poděkuju za vaši pozornost a budu potom na stánku, na modrém, tady hned na kraji, kdyby někdo chtěl podepsat knihu, je tam krásný úvod od Pěra, tak vám ji ráda podepíšu, nebo si můžete ještě vzít a děkuju, Pěre. Já děkuju, že jsme si to rozdali krásně. Já už jsem tady někde viděla manžela, přežil to. Tak já už jsem na odchodu. Jo. Vám všem děkujeme za pozornost a užijte si krásný zbytek dne festivalu. A života. A třeba někdy zase spolu, Pěre. Díky.